ty jsi byl dneska zvolený všema trenérama jako nejlepší hráč, ne? No. Máš možnost říct, jak se ti to líbí? Jo, líbí se mi tady hodně, mám tu spoustu kamarádů a bavím mu tady fotbal. Máš možnost stejně tak pozdravit mamku domů nebo rodiče? Ahoj mami, mám tě moc rád a stejská se mi. A vysvětli, proč jsi tohle to nechtěl udělat? Ty jsi stál, držel se za kliku, nechtělo se ti se mít u nejlepšímu hráči dne? Proč? Proč se styděl? Proč jsem se styděl? Víte, tady se nás nemusíš bát, my nekoušem. My nekoušem. Že se nás nebojíš? Byl jsi výborný. Byl jsi výborný, hlavně na písku hra jeden na jedno, fantastický. Dneska jsi vůbec úplně všechny. Tohle je tvoje velká přednost, vytrvej v tom. Důležitý, aby jsi měl píly, aby tě ten fotbal bavil. Baví tě to zatím? Baví. Baví tě to tady? Jo. My uděláme všechno pro to, aby tě to tady bavilo ještě víc. Těšíme se na zítra. Děkuju, naschledanou. Čau.